Tento pořad vám přináší společnost Campingas CS SRO, která je výhradním dovozcem značek Coleman, Sevelor a Campingas. Xleté fungování úspěšné hiphopové formace a potom najednou se oddělí jeden člen a rozjede více než úspěšnou hiphopovou kariéru na solové dráze. Že vám ten příběh někoho připomíná? Nemáte tak trochu pocit lehkého déjà vu? Pozvání k rozhovoru přijal Mike Spirit. Pojďme se podívat. Jak se máte, lidi? Oh yeah. OK, jdeme na to, bráko. Živá kapela so mnou, Mike Spirit. OK, Mám jeden jediný Mike, vede v moje ruky. Dva gramo, to mi zatím píže z toho klube. Píš ty, teraz ruky na ty hlavy spínuj. A keď to krátne, banky najte na 5 minut. Jedna šest legend, tak sedňa s propaslíkou. Keď ty to rád, vrý sme celé stádo výkou. Malý nekpomen, zašlape meča, proto našu stínu. Najlepšie ten spínu je lež a ty dosem. 9 hodin ráno, rolujem si jointa. Celkom išlo ráno, bohu, to je celá pointa. Som hráč, dres na Argentíny, číslo 10, 11. Celkom píšem pravdu, nech ich sám to prestať. Hľa 12 je moja roka, potom každý ďalší tiež. A ty to veľmi dobre vieš, ja už nebojím sa ničoho. Boh je stále pri nás. Verím tomu, aj keď na čele máš dýcho 13. Ruky hore! Moje telo, môj krám, moje telo, moje telo, moje telo, môj krám, hej! Moje telo, môj krám, je čo to je, čo korá, yeah! Majku, jak se ti tady hrálo? Ještě fantasticky, úplně jsem nečekal, až takéto skvělé publikum. To je radost hrať. Kapela byla úžasná, ľudia byli super. Já jsem robil, co jsem mohl, aby som to doplnil správně a já. Jsi zahrál s živou kapelou, jaký k tomu máš přístup? Poslední dobou hodně hiphopových kapel hraje s živou kapelou, je to teďka poslední dobou takový trend. Jak se ty k tomu stavíš? Je to také muzikantskejšie, keď hráš s živou kapelou. Ja som to vždycky chcel vyskúšať, nikdy som nemyslel, že to bude nejaký že veľký rozdiel. Som myslel, ja som taký skôr klasik v tomto, že DJ, akože a ten originál zvuk tých instrumentáliek robí svoje, keď to ľudia poznajú. Takže toto, hlavne toto dneska bol taký viac menej experiment, ale podľa mňa to vyšlo úplne super a ja budem najradšej, keď budem hrávať čo najviac koncertov so živou kapelou, či už s touto, alebo s nejakou inou, ale Livie chalani sú úplne super. Veľká pochvala. Si vlastne vyšiel z formace H1-6. Jak pro tebe bylo těžké si třeba potom utvořit nějaký styl nebo směr, kam chceš jít, protože přece jenom v H1-6 se podřizoval více členům, nebyl se jenom ty sám, potom na solové dráze už si ale ty sám rozhodl, co vlastně chceš, o čem chceš psát. O tom to je přesně, že 1-6 vlastně, co se týká hlavně textov, tém, tak jsme hlavně já a otecko. Vždycky se museli na něčem dohodnout, nějaký kompromis. On je trošku iná založený, že to vidno aj na tých rozdiel na tých albumoch. A takisto aj hudobne som to nebol ovplyvnený tým, že čo Grima sa povie alebo tak, ale bolo to na mňa, aj keď ja dám na jeho radu a konzultoval som to s nimi všetkými samozrejme do istej miery. Ale som rád, že sa ukázalo to, že proste, že mám ten čuch na to, že čo môže ísť medzi ľuďmi a že jak to spraviť, aby to proste zasiahlo čo najširšie nejaké publikum. Takže ja som rád, že ten album mal taký ohlas, aký mal, že s ním môžem teraz hrávať takéto krásne veľké koncerty. A bol to iba prvý album, iba intro, takže iba začíname. To album má 80-minutovou stopáž, což je na hiphopové album docela velká porce. Neměl jsi třeba strach, že už by to bylo moc? Když jsi přece jenom vybíral, dohromady se ti sešlo 21 tracků, které si potom vlastně vybíral na to album. Přesně jak hovoríš, ještě jich bylo i více, byly další 3-4, byly také rozpracované v také fáze, že těsně před nahraním v podstatě, kdy jsem stopol už skôr, ale nejak som nekalkuloval s tým, že či toho bude veľa alebo málo. Ja som chcel robiť veľký, poriadny, najlepší album, aký to kedy bol. A nebral som si tak, že musí to mať do 70 minút alebo menej ako 65 alebo tak proste. Váhal som nad jednou vecou na konci, či sexy nevyradím.
kvůli tomu, že se nehodila úplně k tomu konceptu těch zvyšných skladěv a tak, ale nakonec jsem zaradil jako taký experiment a já jsem se radil podle toho hesla, že nech si každý z toho vybere něco, co se mu líbí a skôr jak prostě, keď jsme tak iba skontrolovali tu minutáž těsně předtím, jak to vlastně bylo finálně, tak to sadlo přesně 79 minut, tak jsem to zobral jako znamení, že asi to má být všetko, že keď to vošlo. A poslední otázka. Neštve tě trošku, že tě občas veřejnost srovnává s Rytmusem? Je to teďka plný Facebook, kdo se vám zlíbí, Max, Spirit, Rytmus a tady ty kaci? Je to úplně normální věc. Podle mě Páťo urobil pro československou scénu v rokoch, keď to nikdo jiný na to nemal, tak prostě on to potiahol a urobil velké věci. A prostě má zásluhu na tom, že teraz je hip-hop tam, kde je. To, že ma zrovnávajú s ním, je podľa mňa úplne prirodzené. Ja to berem tak v Amerike všetci zrovnávajú Tupeka s ostatnými rapermi alebo tak, ale proste to je len taká normálna schýza ľudí, že musia porovnávať veci a proste nenechajú to na pokoji ako jeden samostatnú jednotku a vždycky to musia s niečím porovnať a proste nejak posúdiť. Takže nech si súdia, nech si porovnávajú a ja som není druhý Rytmus, ja som prvý Mike Spirit.